Tady přijel přes červenou, jede 61 mil v hodině a přejedlo přes druhou červenou a na třetí zastavil. Dispatch. Dispatch, mám tady šedý sedan, pětidvířko, jedna osoba uvnitř. Dispatch 1028 83 OTU 221. Target vehicle license plate 83 Ocean Tom Union 221. Target is 104. OK, máme tady neregistrovaný ve spojištění bez majitela. Dispatch, mám tady vozidlo, které bylo vámi napsáno, že nemám majitele, budu dělat 10.11. Dispatch 1011, Interstate 2, Puerto del Salo, kousek od dálnice, 1032 negativní. Podezřelá osoba má masku. Nemá pás, byla spotřebena zbraň ve vozidle a pozdrav se, pane, nemá pás. OK. Dispatch, mám tady osobu, je viditelná zbraň při 1011, má nepřipásaný, je to vozidlo, které není registrovaný. Žádám si o priority kód na 1032. Tak, máme nahlášený to na dispatchi. Takže cokoliv se stane, tak instantně budeme řešit přes 10.32, což je hlídka poblíž, která by měla tady kusek jezdit. A my jdeme teda komfortovat se s řidičem a zjistíme, co je. Dobrý odpoledne. Úžasné, vidíte? Tady seržant Vigle, kam máte namířeno? Zamířeno dolů do zastavárny v Davisu. OK. Víš, proč jsem tě zastavil? Vzhledem k tomu, že jsi nezastavil nikoho jiného než mě? Tak ne. Dobře. Takže, pane řidiči, chci od vás všechny vaše doklady, IDčko, techničák, pojištění do vozidla. Takže, máme tady pana Derika DiFronzo. Pane Deriku, proč mi nechcete podat technický a techničák a pojištění od vozidla? Chci vyžádat si od vás všechny doklady. Podejte mi prosím všechny doklady. Thanks. Takže pane DiFronzo, vyčkejte ve vozidle, vypněte motor, klíčkujte polbovku, držte pevně volant, žádný prudký pohyby. Hned jsem tady. Že máme tady, máme Derika DiFronza. Řidičák má platný, ale za ty dvě přejetý červený 61 milovou rychlost, kterou jsem mu naměřil. S tím, že mi teda nechce dát ani pojištění od vozidla, který teda máme nahlášený jako, že ho v dispeči nemáme, takže prakticky upravená SPZ to může být klidně. Pádem nevíme, jakým majiteli patří, ale tomuhle majiteli nejspíš ne. Takže to budeme řešit. Dispatch, osoba se mnou nechce spolupracovat na 1013, nechce mi podat techničák ani pojištění. Žádám si o schválení domocovacích prostředků.
Pane Difrenzo, dejte mi prosím vás vaše všechny doklady. IDčko, řidičák, techničák a pojištění. Dávám vám poslední výzvu. Podejte mi, prosím vás, všechny vaše doklady. Poslední výzva. Thanks. Takže pane, proč jste mi odmítl dát vaši licenci, registraci, doklad a pojištění? Doufám, že jsem to nechal v obchodě v potravinami. Pane, tady nejsme na žádným vtipným bále, nebo jak to si tady představujete. Máte vozidle něco nelegálního, bez komentáře, nemluvíte se mnou, jo? Takže mám zavolat K9, aby to prošetřila, jo? Nebo vás mám vytlačit z vozidla a rovnou si ho prohledat. Vypněte motor a vystupte z vozidla, jistě. Wow, hold up! Takže pane, pojďte se mnou za moje vozidlo. Tady půjdeme, ať jste mimo silnici, tady si stoupněte mimo vozovku, tady běžte k mému vozidlu, stoupněte si tady. Užil jste nějaký alkohol? Alkohol není dobrý pro mé zdraví, dobře. A požil jste nějaké omamné látky? Kdy, teď, co je za den? Máte u sebe nějakou zbraň? Ne. Dobrá. Budete z důsledku trestného činu, že řídíte zadržené vozidlo, který nemáme v naší databázi zadržen. Otočte se zády. Nedělejte žádný prudký pohyby. V důsledku trestného činu vás budeme prohledávat. Doufám, že nemáte žádný ostrý předmět, který by mě mohli zranit. Výborně, máme tady zbraň a nějaký bílý sypký prášek. Co to máte tady v kapsičce, pane? Co jsem zapomněl, to není moje. Takže, pane, sednete si do vozidla. Ty vole, nehoda přímo přede mnou, paráda. Tady si stoupněte, tady si sednete dozadu. Žádný blbosti. Podíváme se na ten sypkej prášek, co jsme tady našli u vás. Co to máme být? Co to má být? Prášek, no to může být, tyjo... kokainík, kdyby. A pozitivní. Máme tady kokain, držení kokainu. Takže, zbraň máme, všechno máme. Jdeme prohledat vozidlo. Nasadíme rukavice. Jdeme prohledat vozidlo. Ty kráso! Bong, útočná puška M4, Glock. No? Fajn, že máte zbroják. Dispatch, ve vozidle pachatele, který byl zadržen z důsledku řízení nelegálního vozidla, který není legálně přizpůsobený nebo má upravenou SPZ-ku, není v naší databázi a není OVM známka. Tak byl zadržen z důsledku toho, že nedodržel výzvu předání pojištění a techničáku. Z důsledku toho jsem šel prohledat pána, pán má u sebe zbraň, držení nelegálního kokainu a ve vozidle má M4 a Glocka. Tak, na dispečingu to máme krásně nalášený. Pane, co dělá u vás útočná puška a Glock? O tom nevím, o tom fakt nevím. Takže to vozidlo není vaše. Takže jste ukrad. Ne, to je určitě moje. Dobrá, pane, takže budeme to řešit na naší stanici, jo? Jo. Dispatch, potřebuji 1051 na moji 1020, jedná se o šedý sedan. Na Interstate 15.
is suspect armed. Flatbed, assistance required on Lockport Freeway. Takže. Než nám přijede odpahovka, pane, tak my si to tady zapíšeme hezky. Pane Deriku, víte, jaký průsad jste se dostal? Vy nemáte povolení nošení zbraně a máte zbrojní povolení jenom na skryté zbraně. A máte tady na krátké zbraně, ale M4 není krátká zbraň. Víte to. Přejetí dvě červený, 60 mil v hodině přede mnou, nedodržení výzvy. Paráda. Dobře jste si to zajel. Takže první věc, co vám tam pán dám, tak tam je rychlost. A to je přejetí opět o krásné 4,11 mil v hodině. Následně tady máte nezastavení na červenou, a to dvakrát. Pak tady máte doklady k vozidlu, že jste řízil bez registrace a bez pojištění, nepředložil jste registraci a pojištění. Z důsledku toho samozřejmě vaše vozidlo mělo nejspíš upravenou SPZku, protože buď to bylo vaše, nebo není, tím pádem to spadá instantně pod naši státní složky, jakož to vozidlo není v naší databázi. Paráda, máte to takhle pěkně vypsaný. Následně máte tady držení kokainu a máte tady neoprávnění držení střelné zbraně a máte tady nejspíš krádež vozidla. To by mělo být tak, that's all, pusta výzva, to se tam nepropisuje, to se tam dopíšou na stanici. To se všechno budeme koukat na konci videa, takže se můžete těšit, co tenhle pan Derek Defonso dostane. A my ho pošleme za katr pěkně rychle. Dispatch, žádám si 10.15 na moji 10.20, jedná se o suspekta, který byl zadržen při 10.11. Assistance required in Puerto del Sol. Tak už kolegové jedou. Nemohli byste se domluvit? Jo, a jináč vaše práva, než přijedou kolegy. Máte právo nevypovídat všechno, co použijete, může být použito u soudu proti vám. Máte právo na advokáta naší nejbližší státní služebně. Rozuměl jste svým právům? Ano, rozuměl. Dobrý den, kolegyně, postarejte se o něj. Práva už mu byly řečeny.